Dobrý večer. Dobrý večer vám tady ve studiu televize Barrandov a samozřejmě i vám u televizních obrazovek. Vítejte u politického kabaretu. Odlehčeně a s humorem se podíváme na to, že politika je jen jeden velký kabaret. A je jen na nás odhalit ty nejteatrálnější šašky. Dneska pro změnu. To mimo jiné bude o utrpení Mirdy Kalouska. To je utrpení mladého Wertera, utrpení Mirdy Kalouska. A taky o jednom nádherně spontánním politickém přiznání slavné lepšo novinářky Nory Fridrichové z České televize. Na to si počkejte. A bude taky o tom, za co všechno, a to je vlastně zásadní, můžete vy, lidi, za co všechno, jako občani, věřte mi, můžete si skoro za všechno, mimo jiné, nejmenovaná ministryně průmyslu vám teď ukázala, za co všechno můžete, když málo voláte, málo pijete, málo jíte, málo dýcháte a vůbec. Kdyby vás náhodou napadlo, že se vám něco nelíbí, tak to moc nezkoumejte, protože si za to můžete sami. A je to. Bude to dneska zábava, doufám. Protože co bychom si povídali? Při skromnosti mě vrozené se mnou je vždycky zábava. Já jsem vlastně zapomněl, na mýho kamaráda. Můj kamarád se jmenuje Detektor lži. A on mě jako koriguje. Většinou má pravdu. Ha. Někdy teda nemá. Ale tak si ho rozmyslí. No, ale to, že se mnou je vždycky zábava. Uznávám, ale já se budu snažit, slibuju. Je tady, je on takový svéráznej, drzej, a jeva. Začneme teď těma aktuálnějšíma věcma. Já už jsem to avizoval. Mírným fantasmagorickým prohlášením naší ministryně průmyslu a obchodu Marty Novákové, která tento týden velmi ekonomicky fundovaně, inteligentně a racionálně. To byla nadsázka, ale on neumí, on totiž neumí rozeznat jemné niance českého jazyka a ten skvělý sarkazmus Jaromíra Soukupa. Umí, no. Tak tahle ta dáma, Marta. Marta obhajovala, že máme asi tak druhý nejdražší mobilní data na světě. Dražší podle všeho je mají už jenom chudáci Maďaři. Já nevím, proč zrovna Maďaři to takhle odskákali, jo. Ale my jsme hned za nima druhý. Jo. A ona řekla, paní ministrině, s tou ekonomickým rozhledem, jo, že si za to můžete vy sami, pak jste pořád připojený na Wi-Fi, jo. A nečerpáte ty data. A oni, ty chudáci operátoři, aby přežili, jo, vám to musí zdražovat, protože kdyby ještě víc, míň, ne, no prostě, kdybyste to nepoužívali vůbec, tak by to stálo tolik, že byste vůbec ani nemohli nad tím přemýšlet. Víte, přijde vám to normální? Prosím vás, paní, jste se sebou spokojená, vůbec nečerpáte data. A ty ostatní na vás doplácej, podle paní ministry. Ne, to je výborný. Ta paní, hejte, já jsem říkal, že ty politické diskuze s těma politikama moc nechci už dělat, protože oni jako blábolej, co všechno by se mělo. A já jsem tehdy použil takový neslušný výraz, vošklivej vůči nim, že jsou pitlici, jo. A teda ta paní ministrová nějak tak při vší úctě potvrdila, že jsou to pitlici. No, ale včera jsem viděl několik vrcholných manažerů z T-Mobile, jak kradou rohlíky v Albertu. No, za to můžete vy, pač oni jsou na mizině, vy vůbec nečerpáte ty data. Oni na to nemají.
prosím vás, zachraňte ty chudáky z toho T-Mobile a toho O2 a Martu. A čerpejte, čerpejte pořádně. A plaťte, uvidíte, vyplatí se vám to. Já se cítím vinen. Já se cítím vinen. Musím se k tomu přiznat. I Jaromír Soukup se připojuje na Wi-Fi. Je to venku, já se k tomu přiznávám. A tímto se paní ministryni hluboce omlouvám. Základy ekonomie, které jsem studoval, jsou v troskách. Já jsem si myslel, že když vy budete hodně čerpat, jo, tak ty operátoři si budou myslet, že to máte rádi. Ani ty data, myslím, že to máte rádi. A že ta poptávka stoupá. Tím pádem nemají důvod zlevňovat, když ta poptávka stoupá. Že by mohli zlevňovat, když by viděli, že klesá. A řekli si, no, když klesá poptávka, tak je to na ně asi drahý, mohli by... Ale paní ministrině si myslí opak. Helejte, mezi náma. Když je někdo ministr, tak má vždycky pravdu. Skoro vždycky pravdu. Kromě Marty, no. Helejte, počkejte. Pojďme se zamyslet, všichni tady, jak špatní jsme lidé. My, občané České republiky. Podívejte se, politici se snaží. Jo, snaží. A my, co? My jim to kazíme. My jim to kazíme. Oni nám píšou ty programy a my jim to nečteme. Oni nám vyjednávají tyhle ty data a my jim to nečerpáme. A další a další. My se jim připojujeme na ty Wi-Fi-ny. My si volíme, koho my chceme. My si dokonce i myslíme, co my chceme. A já bych řekl, že bychom se nad sebou měli zamyslet. Co bychom měli udělat líp pro ty naše politiky? Aby se jim vládlo líp pro tenhle ten stát. Jak asi víte, čeští občané mohou za mnoho věcí. Ano. Jak znáte, ne politici, ale občané jsou viníky za naši zoufalou situaci. A proto je na čase zúčtovat s těmi občany. Kluci, přivezte mi tabuli. Je na čase. Ty totiž, než to kluci nainstalujou, naši moji kamarádi rekvizitáři, tak já vám chci říct, že ty mobilní data jsou jenom takovým vrcholem ledovce, za co všechno my můžeme. Pojďme si jenom namátkou shrnout, za co všechno může občan. Teda aspoň podle toho, co jsme v minulosti od těch politiků a od těch institucí slyšeli. Jo. Tak pojďme na to. Jo. Takže za prvý. To je jasný, to už jsme si řekli. Aneb Marta Nováková s Rákoskou. Můžete za drahý mobilní data. Od teď si, milí občané, pamatujte, vždycky, když se... Tady za to můžete. Takže si pamatujte. A moc se nesmějte. Vždycky, když se připojíte k Wi-Fi-ně, umře kvůli vám jedno koťátko a manažeři těch mobilních operátorů ho budou muset sníst anebo ukrást rohlíky v tom Albertu. Za to můžete si sami. To je jasný. Ale překvapivé věci. Vy můžete za zadlužení státu, to je další zásadní věc, za kterou můžete. Za to si můžete sami. A jestli se vám to nelíbí, tak se odstěhujte třeba do Polska. Ano. Je to vaše vina. A říkal to už Mirda Kalousek, že jste prožrali svoji budoucnost a proflákali svoji budoucnost. Měli jste zbytečně vysoký platy, kdybyste netrvali na těch vysokých platech, tak jsme se mohli líp mít my. A ne vy. Málo makáte za moc peněz. Všechny ty statistiky, že Češi stráví v práci o 9 let víc za celý svůj život, než Němci, jsou cinklí. Tady v tom státě nikdo nemaká. Jenom ty politici a vy jim to kazíte. A jenom kvůli vám oni zadlužujou ten stát, aby to bylo jasný, jo? Že se. Já, že se.
I ten detektor už to nemohl vydržet. My ho teda programovali, aby ironii pochopil. Ale on to nějak nedal, chudák. No. Co tam máme dál? Co tam máme dál? Za co si můžete? Buzerace finančáku. Podívejte se, to s tím souvisí, jo. Vy, podívejte se, aby bylo jasno. Vy málo makáte. Vy málo makáte a stát je zadlužený, to jsme si vysvětlili. Proto logicky musí přijít buzerace finančáku, aby byl míň zadlužený. Sorry jako, jo? Chápete to? Nedivte se prostě tomu, co se děje. Že třeba berňáci přijdou na vaši svatbu, kontrolujou poklepem vaše játra pod pravým žebrem. Jo? Vy kníkáte? A on podle toho pozná, kolik zelených jste vypili. A kontroluje to na té účtence. Je to vaše vina. Nedivte se tomu, že berňák buzeruje normální lidi za úplný blbosti a tahá z nich prašulky. A ještě... A počkejte, ale teď to není legrace, jo? Oni jsou ještě tak chytrý, že z těch doplatků, který z vás vytahají, dostávali odměny. A paní ministryně financí, kterou mám docela rád, je to slušná paní, ale ona řekla, že je to špatný manažerský rozhodnutí ty finanční správy. Že když vy dostanete pokutu, oni z toho mají svůj díl, že dostanou odměnu. Já bych řekl, že je to prasárna a žádný špatný rozhodnutí manažerů finanční správy nebo koho, jestli oni tam teda nějaký tyhle ty... Helejte, ale smyslte se s ním, jo. Jste prostě sprostý podezřelý. Tím, že jste se pustili do pracovního procesu, jste sprostý podezřelý a zaslouženě je na vás aplikována presumpce viny. Máte to udělat jako třeba Bakala nebo Kožený. A utíkat co nejdál. No jo, ale na to vám zase na to Švýcarsko nebo Bahamy ty platy nestačí, že jo? No, a za co ještě můžete? Pojďte se na to. Za korupci si můžete sami. Korupce je totiž jediný trestný čin, kde jsou oba dva spokojení. Většina těch trestných činů je ten, že jeden je ublížený, poněvadž ten druhý mu ublížil. Ale korupce ne. To je v pořádku. Ten, co uplácí, něco dostal, ten, co dostal úplatek, je taky spokojený. No, co byste se divili. Jak jsme se totiž mohli dočíst ze zpráv různých neziskovek a dřívějších prohlášení těch politiků, proti korupci má bojovat hlavně občan, protože on je její původce. Takže moc uplácíte a málo to hlásíte. Proto jste viníkem ty korupce. Prostě jste přistoupili na tu hru. Ty, co berou ty úplatky, za to moc nemůžou, ty úředníci, za A jsou spokojení, co oni by na sobě hlásili, že jo? A za B, oni využili jenom tu poptávku. To je kapitalismus, rozumíte? To je přirozená věc. A za co dál ještě můžete? Já bych to... Za Českou poštu můžete samozřejmě vy. Podívejte se, to... Helejte si. A tady je to bez diskuze, hele. U té korupce bych byl ochotný jako diskutovat, za co můžete. Ale tady je to jasný. Prosím vás, když vám vezou balík, máte být doma. Prosím vás, co si stěžujete, že vám nepřijde balík do ruky? Ale, no dobře, no tak jestli paní jste doma, no tak máte být před domem. No, a je to, no co by on tam zvonil? Máte nečitelně vyplněný na zvonku jméno, vyšisovaný od sluníčka. A je to vaše vina. Ne, máte čekat před tím domem. Je to logický. Helejte, nebyli jste doma, balík jste nedostali a hotovo. Jo. A nebo máte slabý ten zvonek. A tečka, že si stěžujete kvůli České poště, že to třeba doručuje pozdě. Jo, že to podáte balík nebo dopis nebo přání k narození. Já mám dneska narozeně. Mám narozeniny. Je 22. února a to mám narozeniny.
Nekřič na mě. Mám narozeniny. Prosím vás, pitý poště. Vy si stěžujete, že to přišlo pozdě? Tomu, komu jste to poslali? No. No tak jste to měli poslat dřív. No to je přeci jednoduchý. No to je přeci jednoduchý. Tragédie České pošty je jenom vaše vina. A já se vůbec nedivím. Prosím vás, ale tam byl ředitel. Oně to mělo ředitele. Jmenoval se Martin Elkán, ten ředitel té pošty. Já se mu vůbec nedivím. On dostal odměnu, zlatý padák, 8 milionů korun za to, že šel pryč tam odtaď. Kdo by to s váma, s takhle nedisciplinovanýma konzumentama té skvělé služby České pošty měl vydržet? I těch 8 milionů bylo málo. No, počkejte. Další věc, za kterou si můžete sami, je jasná. 20 miliard, který byla jako... Počkej, já to dořek. To byl vyvrtaný tunílek do OKD a nebyl? No, ono tam chybělo 20 miliardiček. To je pravda. A ten tunílek k těm 20 miliardičkám si vytuneloval, vyvrtal z Denda Bakala. A on mě tady teda ten detektor, jo, upozornil, že tady mám chybu, jo. Za 20 miliardový zadlužení OKD výjimečně nemůžete tak úplně do důsledku vy, jo? Protože za to, že ten tunílek tam vyvrtal ten z Denda, za to nemůže nikdo, jo? Tentokrát se vám ulevilo, co? Při mý obžalobě občanů. Při mým definitivním zúčtování s občanama. Tak aspoň za tohle lidi nemůžete. Já myslím, že byste se mohli polepšit, aby ty politici nedělali tolik zbytečný práce. Přestaňte jim to kazit. Tohle to, co je na té tabuli, je jenom ochutnávka. Protože kdyby to šlo, politici na českého občana svedou všechno. Máte se špatně, jste málo aktivní. Máte exekuci, měli jste si najít druhou práci. Nacpali vám do smlouvy na stránku číslo 18, že smluvní pokuta neplatí jenom, když bude pršet a sněžit současně. Měli jste si to pořádně přečíst. Tady ty příklady jsou výmluvní. To už jsem vám vysvětloval. Vy si můžete jít za ty špatné dálnice. Čemu dneska potřebujete dálnice, prosím vás? Nízký důchody, chátrající nemocnice. Vy prostě můžete za všechno. Hejte, já bych začal s nápravou občanů tím, že bych si vypnul tu Wi-Finu. A pak uvidíme, tak. A prosím, televizi nevypínejte, protože co bych dělal? Víte, já bych snad musel chodit do práce. Ježišmarja. Oni jako nelžou. Já si myslím, že ty politici, paní tady říká, že politici lžou, že oni zas tak úplně nelžou, jo. Oni tomu bohužel třeba i jako věří, jo. Jenže oni zapomněli, že věci, že se mají zodpovídat občanům z toho, co udělali. Oni z nějakého důvodu jsou přesvědčení o tom, že se jako zodpovídají občanům z toho, co říkají, že by se mělo udělat někdy. A když je voláte k odpovědnosti za to, co udělali, tak oni se vůbec necítí provinile, teda neudělali, protože oni to vůbec nechápou. Protože přeci volby jsou jenom o těch slibech. No co přeci, no nic. Ale já bych teď prosil kluky, aby mi přinesli nejnešťastnější figurku české politiky. Jak asi víte, bohužel, preference TOP 09 padají rychleji než hlava Mirdy Kalouska dopoledne ve sněmovně po vypití. Oni tak chodí zvláštně, tak opatrně. Opatrně po té lahvince. Dobře, detektore, po vypití druhý lahvinky chytrý vody. Pedro, já půjdu tady. Tak, no, popravdě, ty preference, jako ty TOP 09 a Mirdovo, padají rychle. Mega rychle. Hodně rychle.
Viď? A voliči TOP 09. Voliči TOP 09 jsou vzácnější než nosorožec dvourohý, tedy tak trochu na vyhnutí. Podle posledního průzkumu se TOPka tak drží něco pod těma 5%, ale už jsem i viděl výzkumy, kde měla 3. No, každopádně mě strašně pobavila jedna věc. Když se teď nějaký novináři ptali právě Mirdy na to, co říká na tak mizerný preference, jestli se jako na to, za to necítí trošičku odpovědnej za ten průšvih. Jo. Mirda to zabalil do vajíčka farizejství a řekl, že ať si novináři zeptají předsedy Pospíšila. Ona je veřejný tajemství, že on se teda s panem předsedou Pospíšilem nemá rád. Jo. Protože přece Mirda už není předseda. Jo. On nic, on muzikant. Takže za ty špatné výsledky může ten Pospíšil. No, podle mě spíš ty lidi nemají rádi Mirdu a toho Pospíšila moc neřešej, ale to se nedá nic dělat. Takže takhle, detektore, jo, pro jistotu. Mirda Kalousek nemůže za to. Já za to nemůžu. Ani on nemůže za to, že ho nikdo nevolí. Jasně. Stejně jako se zapřísahlej antikomunista Mirda. Nikdy nechtěl spojovat s komunistama ve vládě. To je... On chtěl ještě s Jirkou Paroubkem, jo. Tak stejně jako neudělal žádný jako... Jak se to řekne? Odkláněčku nebo šmečko s těma padákama, jo. A nesouhlasí, ta jako ironie. A vůbec nikdy nic neukrad a ten chlas taky nesouhlasí. Prostě Mirda za nic nemůže. Nemůže. No, každý ví, že Kalousek samozřejmě může za to, kde ta TOPka teďkon je. On je TOPka a on stvořil TOPku, tak to prostě je. A TOPka je on. Navíc z ní udělal takový divný liberální zelený patvar, který jako starý konzervativec musí občas škytat, když vidí, kam se to jako posunulo, jo. Víte, on mě docela zklamal. Dřív měl aspoň smysl pro humor. Ale teď už se stal takovou uplakanou hysterkou, až mi to přijde. Takovej starý morous, ublížený. Mědo, takže tak. Promiň. Ale abys věděl, já proti tobě v zásadě nic nemám. Jenom, no jako, já s ním jako nesouhlasím. Ale myslím, že by Mirda tuhletu satiru mohl jako snéct, jo. On teďkon jako hrobař té strany hází jako na ostatní, že jako pozbyli, jo, ale přitom stačilo tak málo. Popravdu, stačilo tak málo, aby ses aspoň na chvilku uklidil stranou, no, a nechal tu TOPku žít svým životem. A místo toho, a co bys mohl, teďkon zkusit ten suchý únor. To je dobrá věc, víte, co to je suchý únor? Že vlastně v únoru se budete jako, jak se to řekne, detoxikovat a nebudete jako pít. No, ten suchý únor je teďkon taková módní věc, jo. A já jsem teda teď někde slyšel v zákulisí, že si to zkoušel, Mirdo, a vydržel si 22 minut. A třeba si fakt přestal jako pít, to se dá nic... No on to říkal, ne, on to říkal, detektore, on říkal, když se ho novináři ptali, že jestli bude dodržovat ten suchý únor, jo, tak on říkal, že celý rok takřka nepije, takže mu to jako není úplně potřeba zdůrazňovat, no. Hlejte, dobře, detektore, jako víš, jak to je, a bude hůř. Teď kromě průzkumu preferencí vyšel totiž taky průzkum důvěry v politiky a Mirdovi Kalouskovi nevěří 79% Čechů. 70% lidí, kteří vám nevěří, není úplně jako dobrý číslo, jo. Pokud teda... No není, no. Já si nic dělat, já jsem trochu... Umastil, no. To nevadí. Tak já bych nechal už Mirdu Kalouska Mirdou Kalouskem. Nechme ho být. Myslím si, že jsme se z něj dělali trošku legraci, on to nějak unese, ale už to nechme být. Pojďme k dalšímu objektu mého zájmu. To je Česká televize. Jak víte, Česká televize je samozřejmě nezávislý a nestranný médium. Ale to byla zkouška pozornosti, jo? Jestli seš připravený, jestli si nestratil pozornost a ostražitost. Ne. Protože víte, že Česká televize je nestranná asi tak jako osmi stěn, jo? Těch stran má trošku víc. Ale je teda dost jako naprd, že teď to dělá tak okatě, jo? Třeba minulou neděli
u mého oblíbence, Vaška Moravce. Tam byli pozváni tři hosti, který naprosto objektivně a naprosto nezaujatě hovořili o Brexitu, jo? A úplně nezaujatě to byli tři odpůrci toho Brexitu, že by ta Velká Británie měla zůstat v Evropské unii a nikam jako neodcházet. A jmenovali se, a byli to europoslanci Telička a Niedermayer a do toho politolog Vašek. A samozřejmě Václav Moravec. Teda ne, ten politolog nebyl Vašek Moravec. Ten se jmenoval Macek Moravec. Ne, jenom Macek. A všichni společně v oáze veřejnoprávního klidu objektivně říkali, naprosto nezávisle, že Britové jsou kreteni, jo. Že chtějí odejít pryč. Já na to čuměl jako blázen. Dobře. Nevydržel jsem to moc dlouho, jo. Ale začal jsem se koukat. No dobře. 8 minut to bylo, přiznávám. Každopádně měli to kluci nahrát na CDčko a vydat jako kvarteto, jo. Pak si fakt naprosto objektivně notovali. A mě tam už chyběl jenom jejich... můj oblíbenec. Takový pán s velmi zvláštním, jako vysoko postaveným hlasem. Jmenuje se Kamil Švec. A on je naprosto objektivní analytik České televize, který objektivně říká fakta k názorům, jo? A on tak objektivně ty fakta hodnotí, že je takovej největší aktivista, nejobjektivnější aktivist. Rozumíte, České televize to tak vyhovuje, protože je dobrý mít jenom jeden názor. Všechny ostatní názory, na to si můžete sami, ty sem nepatří. Objektivně do demokracie žádný jiný názory, než máme Da Kalousek a Česká televize, nepatří. Co je potom za demokracii? Je potřeba to zakázat, pak bude pořádná demokracie. No. Každopádně, já vám teď tomu řeknu jeden příběh o mojí oblíbený redaktorce. No, není moc oblíbený. Jmenuje se Nora Fridrichová. Já vím, to, co jsem říkal o Vaškovi a o těch jeho diskutérech v té bublině, jo, to byl můj subjektivní názor. Já se za to nestydím, nevydávám to za jediný normální a přijatelný názor, byl to můj subjektivní názor. No, nad tím příběhem, který vám teď budu vyprávět, jsem se vlastně jenom zlehka pousmál, stejně jako nad tou show v televizním studiu Václava Moravce. Teda, pardon, to není televizní studio, to je taková vesmírná loď, jo. On tam má okolo sebe síť a v tom má díry a tam strčejí tu kameru do té sítě a má to být asi jako... kreativní nebo co? No prostě jako má to, dobrý. Jako je to takový divný televizní studio a tam sedí Vašek a tyho kamarádi. No a ten příběh o Noře totiž jenom potvrdil to dávno, to, co jsem říkal. On jenom potvrdil to, co jsem říkal. Vezmu to pěkně v souvislostech, poslouchejte. Takže, pamatujete si na pana Otakara van Gemunda? Já jsem mu říkal Gekunda, jo. To je tenhle ten, jo. To je ten kreten. To je ten kreten, který úplně nezávisle šel na národní třídu a vyhodil do koše květiny prezidenta republiky a premiéra Andreje Babiše. To je tenhle ten kreten. Hodil to do koše, zavolal si k tomu všechny ty novináři z České televize a Hospodářských novin a tak dále, aby byl jako slavnej. To je tenhle ten kreten. A ještě, on se jmenuje Gemund, jo, já mu říkám Gekund. Tak a tenhle ten, a ještě vyhodil kytky Tomia Okamury, no. Ten prostě devalvoval, tenhle ten k***ten devalvoval pětu 17. stopa, ještě k tomu je to Holanďan, jo, on to není Čech, jo. Devalvoval pětu, kterou my všichni držíme, a i když každý normální člověk má svůj názor, a spousta z nich opravdu Tomia Okamuru, Andreje Babiše nebo Miloše Zemana nemusí, musel i ten, kdo je nemusí, uznat, že tenhle ten kretén tím hysterickým výstupem ten svátek zkazil. Že to tam prostě nepatří. A dobře, Ota je prostě kretén a házeč pětních květin do košu. Je to prostě kretén. A tenhle ten Ota, jo, tenhle ten kretén, jo, se angažuje ve velmi zvláštním jako spolku Pulse of Europe, jo, to je proevropský, který úplně naivně
prosazuje federalizaci Evropy a fandí Evropské unii, rozumíte? Jakože vlastně ten Brusel má mít čím dál tím víc pravomocí, protože on to s náma myslí dobře a všichni ty národovci a vlastenci jsou pitomost, protože jsme všichni Evropani a prostě federalizace Evropy a všichni se budeme mít rádi a budeme tady mít uprchlíky, daně budeme platit do Bruselu, oni prostě vědí, co je pro nás dobrý. Prostě chovají se stejně jako já, když rozhoduju o jídelníčku v naší kantýně. Já vím, co je pro ty zaměstnance dobrý. Nevím, proto o tom nerozhoduju. Tak. A nyní vznikla česká buňka toho Pulse of Europe, jo. Ota, tenhle ten je tam jednou z hlavních tváří. Vedle něj je třeba profesionální aktivista Tomáš Pešinsky, kterýho můžete znát z mnoha jako svéráznejch hysterických, proevropských, proimigrantských a takových mediálních výstupů. Jo. Mám ho tady u sebe. Tady tenhle, to je další takovej k***ten. No a teď ta pointa, jo. Jo, to byly moje subjektivní názory, a ty pány jsou to k***ni. A teď ta pointa, jo, celého toho příběhu. V němž hraje hlavní roli Nora Fridrichová. Mám to tady u sebe, jo. Podívejte se. Tak tadle, no jo. Ona je teďkon jednou z ambasadorek hnutí Pulse of Europe, tadyhle těch dvou, jo. Tadyhle paní Nora, fantastický. Vyfotila se s vodznáčkem, na kterým je napsáno Evropa mě potřebuje. No to je jako vodznáček tady tohodle toho. Evropa nás potřebuje, páč Evropa má být federální. My máme mít v Bruselu vládu, ona ví, co je pro nás dobrý a budeme mít hodně migrantů, imigrantů a různých nařízení a budeme se mít dobře, určitě jednou. No. A tenhle ten... Gekund, jo. Tomu dopsal tohle, jo. Co potřebuje Evropa? Evropa potřebuje odvážné novináře, jako je Nora Fridrichová. A kdo je, to už tam teda nenapsal, to si myslím, že jsem myslel, to si myslel. A kdo je proti toho Gekund s Norou hodí do koše. Tak a máte to. Nora, já ji mám rád. Nemám. Trošku ji mám rád. Vůbec ji nemám rád. Dobře. Vůbec ji nemám rád. Nemám ji rád. Přiznávám. Tak ona naprosto odvážně naplno přiznala. Jsem odvážná, nekriticky proevropská, liberální, proimigrantská aktivistka. Jenom čekám, kdy se odvážně stane předsedkyní český buňky Pulse of Europe, tady tohodle, a celý ten pořad 168 hodin. České televize, placený z vašich peněz, bude o tom, jak Angela Merkelová je odvážná. Samozřejmě kromě toho, že zbytek toho pořadu bude o tom, jaký Soukup je k***ten, objektivně Satan a Voldemort jedno. A jestli... No jo, ale oni to... Já to totiž až teďkon pochopil. Já jsem je kritizoval, že když mají ty koncesionářské poplatky od nás všech, že by měli vysílat pro nás všechny, že by měli obsáhnout všechny názorové proudy a moc nepřemýšlet o tom, že třeba 10% lidí má rádo Tomia Okamuru. No má, no, tak by měli dát prostor i pro ně, nebo tak. Ale já to pochopil, protože ty koncesionářské poplatky máte platit pro ně. A vůbec nepřemýšlejte o tom, že by vysílali o něčem jiným. Protože oni ví, co je pro vás dobrý. Stejně s tím, jako tenhle ten. Oni to vědí. A jenom vy ještě to nevíte. Ale až se to dozvíte, to uvidíte. Ale já to teda nechci. Ono nám tady, když tady místo České televize, evidentně vzniká taková Eurovize. Vašek Moravec si objektivně notuje s jinýma objektivníma klukama o tom, jak je Evropská unie krásná, bezvadná a ty Britové jsou blbci, že ji nemají rádi. A do toho tahle statečná Nora s tímhletím Gekundou, jo. A
Myslíte si, že Nora bude mít tenhle ten odznáček v každém jako vysílání 160? A nebo, počkejte, mohl by to moderovat tenhle ten? Že jo? Tak necháme tady tohodle toho vyhazovače, toho Gekundu a doufám teda, že ten jejich spolek, jo, to Evropa mě potřebuje, to Pulse of Europe není jenom pro ty Geku... Já do toho nebudu zabrušovat, abych z toho pak neměl nějaký polízanice, to víte. Těžká doba. Ale na závěr pořadu mám několik takových glos, kterým bych chtěl voglosovat nebo vokomentovat to, co se tady děje. Tak glosa číslo 1. Ministr zemědělství Miroslav Toman prej pořád hledá a hledá ty luxusní asijské restaurace s polským masem za tisícovku, jak to avizoval. Hledá, ale bohužel zatím ne úplně úspěšně. Aby se tomu rozuměli, ten Toman, v té době kauzy toho zkaženého polského masa z těch nelegálních jatek, jo, plácil, že takových restaurací, kde prodávají zkažený polský maso jako argentinský steak za 1000 korun je v Praze několik. No a bohužel, teďkon musí ty slova nějak dokazovat, jo. To se občas totiž politikům stává, že něco jako plácnou a pak to bohužel musí dokazovat. Pokud uvidíte v Praze zmatenýho pana Tomana, jak chodí po čínských restauracích a vietnamských a má na sobě tričko v polských barvách, tak se nedivte, jo. I když je teda 2 týdny po tom, co to řek, chudák, tak pořád, ještě pořád nic. Hledá a hledá. Kdybyste o tom věděli, tak mu to nějak řeknete. Chudák z toho už musí být úplně na nervy. On navíc teda tehdy jmenoval restauraci, ne, úplně jako se nemenuje asijský, jo. Ona je hospoda, která se jmenuje u Moťáka, jo. On to vlastní nějaký pan Moťovský, já jsem se na to koukal. A ta hospoda se jmenuje u Moťáka, on tam vaří a je to u Moťáka. A on teda řekl, že tam taky, ono to nezní u Moťáka úplně jako asijský, jo, ale že by to bylo jako mo. Ťak, jakože, no Moťák. A u Moťáka se vůbec nic nenašlo, jo, nic. Akorát tam lidi přestali chodit, poněvadž to řekl ministr, že jo, a když něco řekne ministr. No a nejspíš ho teda pan Moťovský, to je majitel té hospůdky, u Moťáka bude žalovat. A on se teď bojí. No jako, že bude jako za nešiku takovýho, což on tak musí být už zvyklý, no. To nevadí. A glosa číslo 2. Věděli jste, že se nám tady jen tak jako zbůdarma válí stranou 14 miliard, no nekecám, do důchodu budeme muset kvůli nepříznivým ekonomickým vyhlídkám možná až tak ve 105 letech. Ale jen tak stranou. Máme prachy, který nikdo nechce. Respektive ministerstvo průmyslu a obchodu to trochu jako podělalo. Jde o ten vysokorychlostní internet, jak už jsem tady o něj několikrát jako mluvil. Projekt, ten si vymyslel bývalej mocnej sociální demokrat Milan Chovanec, on dělal ministra vnitra. Jo. A vymyslel si ten jako rychlej internet. Samozřejmě to všechno bylo myšleno dobře, transparentně a nikdo se na tom nechtěl napakovat. Ze 14 miliard, helejte, to máte tak. Když vy se škrábnete, tak vás to bolí. A když přijdete k takovému velkému slonovi a odloupneme temu kousíček suchý kůže, tak on si toho ani nevšimne. A stejně je to s těma 14 miliardama, jo? Když je někde hodně peněz, tak oni si pak trošku, když se odkloní, no, tak to slyšte. Možná trošku se někdo napakovat chtěl. Hodně se chtěl. No prostě hodně se chtěli napapinkat. Nažrat. Hodně moc lidí. Ale nějak to nevyšlo. Protože ministerstvo toho průmyslu vypsalo úplně nesmyslný podmínky čerpání takovýhle dotace. Úplně nesmyslný. A ani to nedokázali jako optimalizovat. Chápete to? A teď to všechno se změní.
Ministerstvo průmyslu by vyhlásilo to znova, jo, a načerpání vysokorychlostní internetu, jenže uvolní jenom, původně tam bylo 14 miliard a teď z toho zbyla jedna. Takže 13 někde je. No a teď, hejte, já nevím, jo, tak původně to mělo být 14, teďkon jedna. Logicky 13 někde muselo být. Kdybyste tady v publiku, jo, někdo se ty, jo, o ty prachy chtěl přihlásit, tak já bych s váma tam šel, jo. S mým ksichtem já tam nemůžu jít. S mým ksichtem já tam nemůžu jít a zazvonit, jo, ale já bych se přidal. Ona někde budou. Lidi, neblbněte, přihlašte se. Komu z vás by se hodilo 13 miliard? Možnosti tady jsou, zdroje tady jsou. No, tak pojďme třeba dál. No, pojďme dál. No a na závěr. Martina Navrátilová, to je česká tenistka, slavná česká tenistka, teď už je to samozřejmě americká tenistka. Ona před lety, před mnoha lety emigrovala, vyhrála dokonce Wimbledon v tenise a má teda americký pas. Tak ona se dostala do sporu s australskou tou transgender házenkářkou, jo. Transgender znamená, že dřív ta házenkářka byla házenkář a teď je házenkářka, jo. A ta naše slavná rodačka Martina Navrátilová řekla, že to není úplně fér, když se chlap předělá na ženskou a pak ve sportu závodí proti ženám. No a Navrátilová to schytala. Vrhli se na ní lepší lidi všech možných národností, Češi, Američani a tak. A byla obviněná z úplně nekorektnosti a tak. A přitom sama Martina Navrátilová je lesbička. A pro komunitu gejů, lesbiček a těch transgender osob udělala strašně moc. Víc než možná kdokoliv jiný. Ona byla jedna z prvních světových sportovkyň a světových celebrit, která se ke své orientaci přiznala. A teď se na ní vrhla. Teď ta komunita těch... Mě zajímalo, jestli si Martina Navrátilová někdy představovala, že se na ní strhne nenávist sexuálních menšin. Na Martinu Navrátilovou. Mně to přišlo úplně absurdní. Takže teď je z ní jako xenofobka nebo transofobka nebo co. Protože si dovolila kritizovat muže, který jsou dřív byli muži, teď jsou ženami a závodí s ženami. A mají logicky fyzicky jiný předpoklady. No a teď vám ukážu tu fotku. Fotku té házenkářky, která tvrdí, že Navrátilová je zlá, hnusná transofobka a že to sportování transgenderů těch osob, který se mějí polaví, s ženami je naprosto férový, naprosto rovnocený. Tak tohle to je ona, to je, jmenuje se Hanach Munciová, cív Kalum Muncio. Ona má měří 2 metry, jo, a váží 100 kilo. Já nevím, no tak já bejt těma ostatníma házenkářka, tak se jí docela bojím, že jo. No, to, ty obrázky teda hovoří za vše, jo. Pojďte, tady je teda v souboji s ostatníma házenkářkama, no chudá holky, no. No nic, no a Martina Navrátilová na to teda reagovala, že se jí to zdá nefér. No. A já bych to teda uzavřel tím, že já bych proti týhletý dámě nechtěl hrát, pač takový malej a slabý, jo. Tak. No hejte, měřím 188 a vážím 90 kilo. Já bych se s ní teda do křížku pustit nechtěl, no. No nic. Tak, já jsem tím chtěl říct. Vážení diváci, já bych zakončil ten náš pořad tím, že bychom mohli někdy používat zdravý rozum a nenechat se vláčit takovýhlema pitomostma. Jo, a než se rozloučíme, prosím vás, úplně vážně, zapněte si ty data a čerpejte. A to je všechno. Tak zase příští týden, nashledanou.